Ahoj, další video od Feeder klubovny. Tentokrát jsem přišel na pro mě neznámou část řeky. Nikdy jsem tady nechytal, chytal jsem po proudu níž na mouchu, anebo po proudu vejš. Tam jsem zkoušel feeder, dřív jsem tam chytal nějaký tlouště, jeseny spíš, taková částečně víc proudnější řeka s malou hloubkou kolem metru 10. Tadyhle to je mezi jezama. Vůbec netuším, co se tady dneska bude chytat, vypadá to tady moc hezky, to ráno je parádní, je ještě chládeček, odpoledne bude už nějaký větší teplo a teď ještě mlha, takový příjemný počasí přesně na ryby v těch letních dnech, takže moc se dneska těším, jsem zvědavý, co se povede, může z toho být i zero, že vůbec žádný záběr nebude, ale je to tady vyšlapaný, vypadá to, že sem nějaký lidi jako chodí, takže snad tady nějaký ryby budou a něco pěkného se povede. Takže jdu si to rozbalit a musím říct, že se dneska fakt těším. Tak, mám nachystáno, respektive rozbalené věci. Mám zaklipováno na nějakých 18 metrech. Není tady vůbec žádná hloubka, je tady kolem metru. Myslel jsem si, že budu chytat i těžší krmítka, ale 40 úplně v pohodě stačí, poněvadž minulý jsem chytal vejš proti proudu, tak tam to teklo víc. Chytal jsem 70, 80. Tady stačí 40, jsem i rád, protože tady je malá hloubka, řekl bych tak kolem metru a aspoň nebudu tolik plašit ty ryby, jinak ryby tady jsou, ukazují se, občas tady něco zaloví, takže snad to dneska nebude zero a hezky si zachytám. Teď vlastně půjdu připravit krmení. Dneska to bude trošku jiný, než já chytám. Bude to dneska masíčko. Masíčko, mám tadyhle masovku. Jsem na ní zvědavej, ještě jsem ji nechytal, takový hokus pokus, uvidíme, co to udělá. Mám tadyhle červy smíchaný s pinkama, zasypaný tétexem, aby se mi neslepily v ledničce, aby tam nevznikala ta vlhkost, takže to budu dávat na háček. Mám tadyhle halibut a mám tady halibutky, paletky. A mám tady, to je myslím, že 3 a nějaká 4 průměr. A mám tady utopený červy, ty ještě zaleju potom vodou, utápil jsem je včera, takže oni by se zase rozběhali, jsou taky tuhý. Oni i ten den, klidně 2, prostě dokážou přežít a znovu by se rozběhali, že by to tady zdrhalo, takže pak to rozbalím. A teď slitý přes síto a dal jsem to do pytlíku, utáhl jsem to, aby neměl žádný vzduch, aby nezačali běhat a třeba mi nezačali i plavat, že by do sebe napumpovali vzduch, jak taky občas bývá, takže rozmíchám to, připravím a půjdem na to, těším se. Mám všechno připravené. Paletky, utopený červy jsem zalil. Tady vlastně vidět, že oni jsou
ještě taky jakoby zcuklí, že nejsou takový vláční, jako když se třeba zalej horkou vodou, nebo když se třeba zabijou takto mezi prstama, že je ještě takovej tvrdý, to znamená, že kdybych ho nechal toho červa bez, nebo na přístupu vzduchu, respektive mimo vodu, tak by se rozběhal, začal by to tady zdrhat, ještě jak jsou mokrý. Takže takhle jsem hezky zalil. Mám toho nějakých půl litru, celých půl litru pelet, mikropelet. Tadyhle mám ty červy s pinkou. Chtěl bych chytat tak, že do krmítka budu dávat pelety, budu dávat utopen červy, jenom bílý, a na háček budu dávat červený červy s tím, že aby to mělo nějakou kombinaci barevnou, aby vlastně ta barva určovala to, kdy ta ryba, co si ta ryba vezme, takže takový, jakoby by to bylo odlišný od toho, co bude v tom krmítku, tam by vždycky bylo jenom jedno barevné soustíčko. Krmítka mám tady od Prstna, 50, je tady ta větší, s tou teď zakrmím. Pak budu chytat s tou 40. Když by to nějak šlo a chtěl bych si udržet ty ryby, tak se vrátím zpátky k tomu většímu. Jinak krmení je zajímavý, je hezky cítit v tom ty rybí moučky, ty voleje, jestli jsou to nějaký rozrcen pelety, přesně nevím, ale bude to možná i trošku selektivnější na nějakou tu drobnou rybu, nebo aspoň by mělo být, myslím si to. Takže uvidíme, co to dneska udělá a jdeme na to teda. Zakrmím a jdeme na to. Je to tady fakt hezký, líbí se mi to tady. Červy, paletky, tak. Vlastně krmítko tam budu pouštět. Musel jsem si tady trošku pohrát s pozicí kamerky, protože za mnou už vychází sluníčko a i tak by to bylo dost tmavý, tak snad tady to bude o malinko lepší. Uvidíme, že tak to ještě nějak budu muset vymyslet. Nicméně, jak jsem říkal, tak na háček půjdou 2 červený červy. Chytám guru háčky, feeder special, tadyhle je 12, 13 fous, tak ideální na ty 2 až 3 červy, když by jsem chytal nějaký větší ryby, což teda doufám, ale nemyslím si, že to přání bude realitou, tak bych ještě zvětšil háček. Budu přehazovat tak po nějakých 2,5 minutách, nebudu to hnát. Uvidíme, co přijde. Jdeme na to. První nához. Jinak ryby, co bych tady očekával, tak to bude ta tloušť, nějaký jesen, kdyby se ukázal, a tajný sen je parma, ale tu jsem tady ještě nechytil, takže to by bylo velký překvapení. První ryba. Já už tady s kamerou. První ryba. To bylo na první nához něco malého. Ale už to nebude zero.
Ploušť ne, to nebude ploušť. Plotice? Plotice, ale hezká. Pěkná plotice. Dobrý, ryby tady jsou, takže dobrý. První rybka. Hned drby, hned jsou tam vidět pod náhozu. Tam ty ryby jsou. Hned záběr. Krásný. Tady extrémní ticho, není slyšet silnice, nic. Že by to někdo řezal, tak záběr. Zvedák. Koukám do kamery a netrefil. Ano, prázdný háček. Prázdný háček. A znova a červený. Stička peletek. Stička červů. A jdeme to tam poslat. Nic. Nějaká drobná ryba asi do toho drbe. Jo. Co tam je malýho? Úklej. Tak to bych tady nečekal. Úklej. Tak běž. Dělají ty úkleje, mám tam hodně úklejí. Jdu až na dno, drbou do toho, se mi nelíbí. Zkusím dát uzavřený krmítko, abych vůbec nic netrousil. Zkusím takovýhle 40 taky ještě. No a je to úplně rozvejkan. A přitom, jdeme to vidět, to jde trefit, to bylo určitě o těch úklejí. Že ty záběry přicházejí hned po dopadu. Takový to telefonování. Tak, tam znova 3 červený. Mlha se zvedla, ukázalo se sluníčko a už je teplo od rána. Tak jo. Klanci. Zase úkle. Aj. Tak to nechci chytat dneska. Nechci chytat. Zajímavý,
že najednou ty úkoly přestaly. A nebo mi to strhli hezký záběr. Zase bude malá ryba. Takový podrbávání. Není to takový ten silný houpák. Není to takový ten silný houpák, jako když to veme větší ryba. Jako to snad bude. A co tam zalovilo? Hezčí ryba. Hezčí ryba. Spadla, spadla. Spadla. A já si dokonce myslím. Tak pozor. Já jsem chyt ouklej. A za tu ouklej. To vzal nějaký dravec. Vidíte to, jak je to rozkuban ten ocas? A pustil to. to je masakr. Tak to je, prosím. Tak tohle je masakr. Jo. Koukejte na to. Normálně nechtěte tady chytá na rybičku. Úplně rozkubaná a úklej se spoda. Tak to je masakr. Ta rybařina je fakt hezká. To člověk nikdy neví, co se může stát. Tak to je masakr. Super. Zase hned ouklej. Co s tím budu muset udělat? Zkusím chytat pod místem jenom s prázdným krmítkem, jestli to pomůže. Protože to bych si moc nezachytal. Respektive zachytal jenom ouklej. Vyzkouším jenom prázdný krmítko pod. Páč. Ty jsou jak pirani, to je na dopad. Hned mám ouklej na háčku. A pod místem a hned lepší ryba. Je vidět, že prostě ty oukleje to tam hned rozdrbou. Lepší ryba o něco, ale žádný velikán. To je parádní. Ne, to není proustev. To je ostrá. Ostrodetka. Ty jo, je bomba. Tak to je bomba. Ostrodetka. Ty kráso, tak tu jsem nechytil dlouho. Tohle abych nestratil. Podívejte na ní. No ta je. Mám z ní hroznou radost, protože jsem jí dlouho nechytil. Tak to je bomba. Tak už teď jsem spokojený.
rozhodně sem ještě někdy chci přijít a vyzkoušet to tady s peletkou pod háčkem nebo nějakou hnojku si vzít a bych odselektoval tu Oakley a zkoušel, co to tady vlastně tady je za ryby, protože dneska to bude těžký zjistit. A nezdávám se, musím to nějak tady pořešit a začít chytat jiný ryby než ty Oakley. Větší ryba. Můžu zastavit. Cela hodně po proudu. Takový razantní záběr dolů na rovnání špičky. Drží se to dole. Nemůžu to vůbec nějakým způsobem jakoby zvednout nahoru. Teď znova tadyhle přede mnou se zalevalo do těch Oakleyí. Teď se to otočilo nahoře. Nevím, co to je. Dal jsem trošičku poutvičku, je to vzadu už za tím stínem, takhle co je vedle mi strom. Co to je za rybu? Znova se to otočilo nahoru, je to... Škoda, že nemám kameru otočenou na druhou stranu, že by to bylo vidět. Otáčí se to tadyhle, teď zase trošku to vykouklo nahoru. Nevidím, co to může být furt. Ty kapr. Tak toho jsem tady dneska nečekal teda. Vysáč. To je hezky vidět. Využívá toho proudu. A to jak je malej, tak je to teda potahání slušný. Tyhle, to je den. Oakley, pak jsem chytil nachycenou tu Oakley nějakýho dravce, který mi to pustil. Pak hezká ta astronetka a teď kapřík. Tekáčovej. No tak, ten je víc hezký kapr. Mě z něho bolí ruka.
ukázat takhle. Pěkný kapr. No, tak běž. Tak. Teda dneska to je zase hezký den u vody, plný překvapení. Tak. Chytal jsem asi 6 metrů, nevím, 7, nějak takhle, hodně jsem to hodil pod. Bylo to tam, nevím, 2 minuty třeba. A pak takový hezký záběr. Chvilku jsem si i myslel, že to bude ta moje vytoužená parma tady, podle toho, jak to táhlo, ale byl to kapr. Byl to kapřík. Cajn. A vida. Ty jiný ryby tady prostě jsou. Akorát je nedokážu chytat. No prostě ty jiný ryby. Jiný ryby tady jsou, akorát je chytat, no. No hoši, tyhle, to jsou krásný ryby tady. No tak to je bomba. Se tu vzali pro Krista. Takovýhle ryby. Kde se tu vzali takovýhle ryby? No tak. Jako pardon. Pardon, ale... No. Dnešek opravdu nechápu. Dnešek opravdu nechápu. Krásná ryba.
Ovšem toto je zase nádhera. Plnej podběrák štěstí. Plnej podběrák štěstí. To je bomba. To je bomba. Tady budu chytat takovýhle cejny. To jsem nečekal. Tak budu končit. Dnešní chytání bylo jedno velké překvapení. První věc úplně na nový části řeky pro mě, neznal jsem to tady. Chytal jsem to dneska poprvé. Co mě překvapilo, tak to množství těch ouklí, kolik se jich tady chytalo, s tím jsem opravdu nepočítal. Kdybych to věděl, tak si vemu ještě aspoň nějakou hnojku na háček, aby jsem to zkoušel nějakým způsobem selektovat. Co byla neskutečná bomba, tak ta druhová rozmanitost tady, co se dneska jako chytalo, to bylo neskutečný. Od cejnů, podouství, ostrodetku jsem měl, kapra jsem měl, tlouště jsem měl, jesena jsem měl, oukleje jsem měl, prostě úplně bomba a i krásné velikosti, takže hrozně hezká rybačka. Pokud jste to dokoukali až sem, tak moc děkuju, doufám, že se vám video líbilo a že jste si to užili stejně jako já dneska u vody a zase někdy u nějakého videa na Feeder klubovně. Mějte se hezky, ahoj, čau.
Tak dneska už nic nechápu. Chtěl jsem skončit, ale ještě jsem si tam jednou nahodil a chytil jsem ouklej. Když jsem stahoval, tak mi potom skočil vole. To mi prostě hlava nebere, co se tady dneska stalo všechno. Takže asi tak. Takže tě pouštím, kámo. Pouštím tě a tohle je vážně poslední ryba. Ty vole. A je pryč. Choďme na ryby, protože to jsou zážitky, to mi hlava nikdy nebere. Krásný. Ještě jednou. Čau.